No, tak asi rozhodlo, že jsme prostě přestali hrát v té druhé třetině, 5 gólů v jedné třetině bez nějaké odpovědi gólový, to se prostě nemůže stávat. A pak už jsme zase jenom začali vlastně hrát, začali jsme víc makat. Tím, že jsme dostali nasypáno, tak jsme začali víc makat a hráli jsme, řekl bych, od té doby mnohem líp než soupeř. I když jsme se trápili teda v koncovce. Určitě to rozhodlo, protože vlastně široká marotka nás trápí, chybí klíčoví hráči, vy ten Viki Kopecký, který vlastně rozhoduje všechny zápasy, dá se říct, a bez něj jsme byli bez zubí, doslova. Myslím si, že teďko trenér řekl v šatně, že každý si pojede nějaký individuál, jo, takže určitě budeme makat na 100% a nějaký ten řízek, salát, jo, klasicky. Hned na začátek ten Litvínov, to si myslím, že zase na to nějak připravíme určitě, uděláme si nějaký rozbory a myslím si, že ho zase smázneme. Na Mostí jsme si celkem věřili, si myslím, protože doma jsme je porazili, jeli jsme tady v plné sestavě. Myslím, že nám pomohlo hodně, že tady byl Skružný trenér, který nás dokáže uklidnit. A nějaké speciální pokyny nebyly, maximálně jsme si říkali, že může Ústí zase hrát o sopku. Nakonec tak nebylo. Hráli jsme na balonku a to rozhodlo asi, si myslím. A produktivita. To bylo celkem štěstí, si myslím. Tam některé ty střely byly takové tečované, mezi nohama to projelo. Asi jsme více chtěli, jo. Některé, šli jsme přímo do brány, to nám třeba proti Brnu minulý zápas chybělo. A byla to taková perioda, kdy jsme prostě byli nahoře a spadlo na tam úplně všechno. Pak jsme viděli, že když zahrajeme dobře do obrany, budeme blokovat střely, takže to už nepustíme. Před sezónou ty cíle nebyly tak vysoké, ale tím, jak nám to teďka šlape, tak to pro nás znamená to, že jedeme dál, ať máme v play-off co nejlepší pozici.